Plnou verzi bez cenzury najdete na našem herohero.co/toutelenafin. Babka z slova jako med, o tom, že spolu budem dál. Čau, jsme v pojistce, Příbrami, pokračuje Waves Tour. Dneska takovej je trošku takovej, ne úplně plný energie, když bych to řekl jako kulatně. Po včerejším In The Box session v Univerzlu. Ale těším se, myslím, že to bude dobrý, za chvíli dorazí kluci. Budem začít zvučit a let's go. Jo, a no, a k tomu pak řeknu víc. Okej. Okay. Nesme kuřátka. Makej! A nečum! Demence přijela! Zase s váma, fuj! Ztratila se čepka, tak máme odbal sluchátek. Ztratila se čepka. Ne, se omlouvám. Tak jsme zase Příbrami. Ale blbě, jsem zpátky. Takže některý... Tak co ti mám říct, vole, no? To je dobrý, jo. Jedna plus jedna... Ale počkej, chceš být kouzlo? Hele, jinak to... Tohle je strašně OG džíska, ty vole, tohle mám od... Když jsme založili kapelu nějak 4 roky zpátky. Ta se mnou protáhla, ty vole, každou hospodu, každý festiák, ty vole. A jinak odebírej herohero.co lomeno toutelenafin, už vás tam pár je. Ani se nedivím. No a nic, uvidíme, jak se to dneska vydaří. Kuk je super, jsem spokojený, je spak a těším se. Ale ty můj challenge, tím bungee jumpingem na to seru. Jsem pusy. Nebo ty bys to dal? Ty bys dal bungee jumping? A kdybys to dal společně? Ty bys do toho šel? Ok. Hej, Samíku, víš, že ty kdyby si, jsi strašně vyspělý, dal ten šarou, že? Kámo, ty kdyby si mi chtěl zničit kariéru, ty to uděláš takhle, vole. Takovou smění prostě. Zaplať pánbu na to, kolik ti je, jsi strašně vyč... Tak řekl, takže... Vyčpělý. Jako, já se nemůžu bavit. Jsem na mrtky, jako jestli si myslíte, že jsem na mrtky, tak to nejsem. Tequila, posiluje. Ale my jsme se dneska domluvili na tom bungee. Na tom, lásko. Popelníček. Vypni to. Užíváme si s filákama, vole, koncert. Sleduju takový jeden účet na Instagramu a tam si týpek dělá prdel s lidí s fentanylem. Papri, watching the sunset a on jenom. Myšlení, hodně bolí. Kdyby tady byl Vláďa Ludha, tak by řekl, prosím tě, a jsem tady koťátko. Slyšel jsi koťátko, ne já. A nebo štěňátko. Včera, když jsi mě byla, říkal, že už 2 roky nekouří. To ne, bo. Co ty čísla upravuje podle nálady? Šermíčko. Co? Co jsou tam lidi? Jsem rád. Cítím tam lehkou vůni byly. Prosím tě, je to seminář 2022. Jo, je to Sauvignon Blanc 2022. Buď dobrá. Můj žaludek zvládá jenom ovoce, takže... Chtěl bych jenom do vlogu říct, že tohle je strašně vzácný moment. Oskar nepije a láduje se ovoce. Co se stalo, a je hodnej a nezlobí. Co se stalo? Udělal takovou ostudu v Brně, že vole, musí žehlit zbytek tour, vole. To se stalo, vole. Mám, vole. Já kámo, když se takhle s tebou bavit, tak za půl hodiny mám v sobě, vole, půl litru vodky a, vole, zůstane tady Příbrami, vole. Já úplně vím, proč tady sedím vzadu v poklidu, víš, vole. A čekáte, tady si... Ty mě stačí jeden panáček a dostanu slinu. Už to jede. Já piju taky vínko Sauvignon ročník 2020. Jo, ale, vole, ty neřídíš, vole. To je Chardonnay, miláčku. No vidíš, mě říkal jsi to špatně. Má kurva má. Jseš mají kurva. Prtáš ty nebo ona? No ona to všechno je. Ona. To je důležité. Jo, já vydělávám love. A ona vrtá. A ona doma s dětskama. Čaj, já bych do našeho bytu třeba na kameru udělal bych z toho like house, akorát bych z toho měl Craig house. Frenčík úplně kakadu, jaké obarvené to bylo. Co teď? Možná jsme spolu naposled. Fatká se o slova jako med, o tom, že spolu budem dál. To bych si vlastně hrozně. Můžeš se mi smát a co tě mám rád. My máme třeba tajný skříže v bytě, o který ví jenom naše kočka. No comment. Skoro tak, no. Mám pro tebe místo. Hele, divný stav, já jsem vysoko jak nikdo. Tohle je
to play underground jako maestro. Fight, bass, high, baby, dneska máme time. Srdce chladný jako bora, srdce chladný jako ice. To jsem víc reali, to nestačí. Pomalu lapem do sítí, nemusím spát, nemusím jíst. Všechno kolem rychlejší, lidi jsou snesitelnější. Všechno mi šlape jak má, všechno je tak jak má být. Hotmills.com. Někdo si včera pomyl kalhoty? Nejsem na mrtky, tequila. Tequila posilu. Jako jak chceš, abychom měli ještě větší, vole? Ty vole, mám poktám všechny batohy! To tady je smrt. To až na Hero.